Ahoj já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na takový speciální mod a možná i příležitost pro některý z vás, jelikož jsem koukal dost na Steraka a všiml jsem si, že vydává videa z nové hry, která mi připomíná jeden Minecraft mod, který jsem kdysi dávno hrál a říkal jsem si, že by možná tohle byla šance pro některý z vás, který nechtějí utrácet za tu hru, myslím, že originál stojí 18 euro. Ale chtějí si zahrát podobný princip té hry a v něčem, co už třeba koupený mají, jako je právě ten Minecraft, takže by to mohlo být docela zajímavý. A v rámci toho teda já vám potom na konci videa ukážu seznam všech módů, který tady jsou. A teď si jenom tak v rychlosti projdeme tou hrou, koukám, že se to seká jako blázen. Ale v mezičase, jak se to bude načítat, se podíváme do té knížky, kde vlastně uvidíte úplně všechno. Tam si můžete otevřít jakoukoliv záložku chcete, je to teda v angličtině, nevím, jestli se to dá dát do češtiny, já to mám v angličtině asi zrovna ten Minecraft radši, takže to už je čistě na vás. A jak vidíte, tak tady vlastně nevykraftíme normální sekerku ani krumpáč, nic, protože nejsme schopní vykopat vlastně dřevo úplně ručně a když, tak by to asi trvalo hodně dlouho, ani to zkoušet nebudu. A teď jsem si teda ještě stáhl ten render distance, jelikož se to seká furt. A vlastně teď na zemi budeme sbírat tyhle ty černé kamínky, co mám teď v ruce a různé klacíky a větvičky, aby jsme byli schopni vůbec něco vykraftit. Já jsem začal tady s tím, že jsem vykraftil takhle z ty dva nože, standardně se má dělat jenom jeden, ale já vím, že už jsem to nějakou dobu hrál, takže vím, že se dá vykraftit vlastně z jednoho toho kamene vlastně dva ty nožíky. Z nějakého důvodu mi nejde používat ten poslední kámen, když mám jenom jeden, nevím proč přesně se to děje, ale z nějakého důvodu tak prostě je. No a teď teda nám chybí ta zásadní věc a to je ta násada, takže budeme muset najít někde nějaké místo, kde jsou stromy. No a teď jsme tady našli jeden takový zvláštní kamínek na zemi a to vlastně není kamen, to už je vyloženě nějaká část, nějaký nuget, nějaký rudy. To je konkrétně myslím zinek, který se pokud se nepletu používá k tomu, aby jsme si udělali slitinu brás, čili mosas, jestli se nepletu. No a když najdete takhle nějaký ten nuget ve volné přírodě, tak je podle mě hodně dobrý si ten nugget označit. Já jsem si stáhl tady nějaký mod na mapu, očividně jsem si do něj nestáhl waypointy, což je chyba. Tudíž jsem si aspoň takhle vykopal tu díru dolů, abych věděl, kdybych náhodou tudy má někdy procházel, že tady kdysi něco bylo. Zdá se, že proto, aby jsme sehnali stromy, budeme muset přeplout tu řeku. A to je třeba mega krásná věc na, tomhle tom módu, že vlastně ta řeka teče. I když je vlastně rovná, tak ona furt teče nějakým směrem, takže ten prout vás unáší. Tady potom dole máme další věc, která nás bude zajímat, takový ty flekatý kusy ve vodě, to je vlastně klej. Ten budeme potřebovat určitě hodně, jestli budeme chtít nějakým stylem si odlejt potom lepší nástroje než jenom z tohohle pazourku, jak jsem teda vyráběl ty dvě hlavy toho nože. Konečně jsem došel teda až k těm stromům, tady sice jich je jenom pár, ale na ten začátek by to mělo úplně v pohodě stačit budeme potřebovat nějakých 8 na jednu tu věc, takže dejme tomu 16 by nám mělo stačit, nebo radši 24. A já si teda tady vyrobím ještě sekeru, jelikož jak jste viděli, tak jsem sebral klacík na zemi a koukám, tady se mi to zrovna úplně moc dobře nepovedlo, tudíž musíme jít znova, escape funguje, Ečko většinou taky, A já si ještě vycraftím oštěp. No a teď, když si teď vezmeme nějaký klacík a spojíme si to s tou hlavou toho nože, tak budeme mít takovýhle nožík a teď můžeme pokácet vlastně listy toho strom, stromu s tím, že nám z toho začnou padat právě nějaký další klacíky nebo dokonce může i saplink. Což vám normálně, když pokácíte strom, nevypadne, protože listy samozřejmě spadnou a zmizí. Občas se takhle hezky rozloží na zemi, jak to můžete vidět zrovna tady. No a samozřejmě pozbíráme nějaké další větvičky, a tady máme nějaký, nějakou obilovinu která samozřejmě se potom dá zpracovat na něco lepšího, když posekáte tím nožíkem normální trávu, tak dostanete vlastně něco jako je sláma, což můžete využít právě třeba i na podpal nebo něco takového. Takže já tímhle s tím budu postupovat dál, dokávat nenajdu nějaký dobrý místo na to se zabydlet na tuhle tu noc, alespoň trochu, protože samozřejmě tady funguje i trošku jinak fyzika, je to víc reálnější, Jelikož ve chvíli, kdy vy položíte nějaký blok hlíny na zem, tak pokud vedle něho je místo, on tam sám spadne. Čili ta gravitace nefunguje jenom jako v Minecraftu u písku a štěrku, že to padá jenom směrem dolů, a vlastně ta hlína se vám sesype i do stran. Čili na to vytvořit barák z hlíny vlastně není vůbec žádný prostor, takže právě proto potřebujeme i nějaký to dřevo na to, aby jsme se tak nějak zakryli. A samozřejmě můžeme používat i ty strobloky, myslím, že se to jmenuje a vlastně to je vyrobený právě z té slámy a získáte tím normální blok, který už drží ve vzduchu, ale není to úplně ideální, protože samozřejmě nevydrží toho moc a je to hořlavý. To dřevo, než schoří, trvá díl v téhle hře, že? dokávat na to budu koukat a vyskočí mi třeba plamen od někud, tak jsem schopný to uhasit u té slámy, si úplně tím stejný jsem. No, a my určitě budeme chtít bydlet někde zajímavěji. Sajdl jsem zrovna potkal nějakou ovci, nebo jste beran, těžko říct, takže hodlám to zabít. Nevím teda, jestli to útočí zpátky, to hned zjistíme, ne? Naštěstí to jenom zdrhá. Takže už poslední rána a vy vlastně ten oštěp můžete i takhle hodit, což je na něm úplně úžasný. A padlo nám sedm masa, což je poměrně hodně, to by nám na nějakou dobu mohlo vystačit. Neskazí se to úplně hned, takže snad máme čas na to si udělat nějaký ten campfire a vypít si to maso, aby samozřejmě jsme měli co jíst. Koukám, tady jsou nějaký dýně, ty si vezmeme určitě taky, jelikož z těch se dají dělat nějaký malí čanky, které už pak můžete jíst, počíná se to jako zelenina a vlastně to máte potom ten bar, ale očividně se to nedělá tím nožíkem, ale dělá se to asi kladívkem a to zatím nemáme. Já si tady poberu i nějaký ještě sídy, to je vlastně z těch nevyrostlých dýní, tak získáváte sídy. A tady koukám je dokonce garlic, což je česnek. Tak to je úplně skvělý, protože to jsou ideální věci, většinou z toho padají jak sídy, tak celý ten plot. A samozřejmě můžete to zasadit, musí to být zase u vody, jako v normálním Minecraftě, takže ideální je ten barák si postavit někde poblíž vody. A zároveň tadyhle koukám, že ty bloky jsou poskládány docela dobře na to, že bychom mohli si to tady nějakým stylem trošku poupravit a zabydlet se na tuhle noc a chybí mi teda lopata, tu jsem si takhle ještě v rychlosti vykraftil z toho kamene. Bohužel zbytek už se sesouvá, jak jste mohli vidět, takže zbytek bude muset hold bejt ze dřeva, což budu prostě jenom doufat, že mi to nezhoří. Dřevo můžete pokládat hodně jakoby zvláštně na to, jaká hra to je a to znamená, že vy vlastně si tady si dám jenom nějaký kamínek, abych mohl vedle toho postavit ten blok a jak vidíte můžu tu střechu vlastně nechat úplně kompletně celou levitovat a není to vůbec žádný problém u toho dřeva. Každopádně doufám, že na nás nepřijdou hned první den nějaký skeletoni, protože ty by nás asi zastřelili skrz ten, ten přístřešek, každopádně toho dřeva mám ještě hodně, takže když tak bych si dodělal nějaký zbytek toho. A když použiju takhle dva klacíky, tak vlastně vytvořím rozdělávání ohně, místo to Firestarter, tak lepší překlad asi už nedostanete a v té knížce se podíváme, co potřebujeme na to, abychom udělali ohniště. Je to teda jeden lok, což je teda jedna kláda nebo jedno dřevo a potom tři tyčky. Takže to všechno musíte naházet on má je kvéčkem na jedno místo. Jo, koukám, že tohle na jednom místě určitě není. Takže já to radši pozbírám všechno, ať vím, kolik jsem tam toho opravdu hodil. Takže jedna a tři. A teď, když dám shift a budu na to mačkat pravý, tak to udělá pár pokusů a je dost možný, že to třeba ani nechytne vůbec, je dost možný, že to chytne hned na poprví, jde o náhodu a o štěstí, takže budeme zkoušet po případě těch tyček, ještě máme dost na dalších šest. A konečně tady máme teda ohniště, tam si hned hodím to maso, aby se to začalo přepalovat, dřív než nám dojde v tom ohništi palivo protože vlastně ten oheň úplně nepotřebujete k tomu, abyste přežili, je to samozřejmě lepší, protože potom si od toho můžete zapalovat různé další věci, každopádně tímhle s tím stylem to úplně stačí a vlastně budeme mít upečený první jídlo. Ještě jsem si tady opek červíka, kterýho jsem vlastně našel někde po cestě a když takhle tam hodíte dřevo, tak vlastně vidíte, že ten oheň nezaslabuje, ale samozřejmě my ho tam dávat teď nepotřebujeme, protože už nic úplně nemusíme vypalovat. Samozřejmě čím víc vysoko je, ta, jsou ty šipečky proti sobě, tak tím větší teplotu máte uvnitř toho firepitu. Na to, abyste mohli vyrobit třeba nějaký ocelový nebo měděný nástroje, tak samozřejmě vám nebude stačit firepit a koukám, tady jsou snad nějaký padající hvězdy, nebo co to je. Vypadá to každopádně hodně hustě. No a já teď už jenom počkám do rána a budeme pokračovat. Ještě jsem si říkal, že jsem vám neukázal úplně ty všechny věci, co tady jsou. Dám si jeden česnek, ať vidíte, že to na to opravdu má efekt. A když se teďkonc v inventáři otevřem tu hostu prostřední záložku, jak vidíte, čeho jsem snět hodně, čeho málo. Ideální aby ta strava byla vyvážená, protože potom hůř běháte, jste pomalejší a tak podobně. To samé vás potom zajímá s tou teplotou, protože když budete někde v mínusu, tak samozřejmě vaše postava se bude hejbat extrémně pomalu a nejspíš vám to bude ubírat i životy. Upřímně už si zimu úplně nepamatuju, jak v tomhle tom probíhala. A když se teď jsem koukal do tohohle craftingu, tak vidíte, že na to, aby jsme vyrobili právě ty čanky z té dýně, tak potřebujeme právě tu palici. Takže já se jdu podívat, jak se kraftí palice, protože to si úplně nepamatuju a netřeba vyhazovat zbytečně nějaký kamínky další navíc. Takže je to velice jednoduchý, horní řada do je celá, spodní taky a v té prostřední už potom je to takhle. Ať konec, když to zase spojíme s nějakým klacíkem nebo větvičkou, tak už máme Stonehammer, ten můžeme v inventáři spojit s tou dýní a máme dýňové kousky. Samozřejmě, jak vidíte, když na to klikám pravým, tak se to sníst bez toho, aniž by to bylo předělané na ty kousky, nedá. Mám sice normální obtížnost, ale zatím to nevypadá na žádné zombíky ani nic podobného. Tudíž já si tady asi vyhážu nějaký věci, zasadím tady někde poblíž ten strom a vyberu si místo, kde už bych potom asi chtěl zůstat, protože tady ta lokace je velice hezky vygenerovaná. Vlastně máme tady vodu, máme tady ten jíl, máme tady určitě i nějaký další nagetky, krom té jedné, co jsme našli. A to je tak nějak směs všechno, co úplně potřebujeme pro to přežití. A dřevo víme, že máme taky kousek od sebe, takže to taky problém nebude. Dokud je takhle má, tak samozřejmě nechci úplně nikam daleko moc chodit, abych naštval nějaký zombíky. Takže jsem začal tady těžit ten klej. Toho kleje budete potřebovat neskutečné množství, takže pokud najdete nějaký velký ložisko, nebojte se to normálně stěžit úplně celý. A jak vidíte, tady u mě je právě problém s tím, že já už to beru jako normální Minecraft, že podkopu tuhle spodní, a ono se to všude úplně rozteklo, a samozřejmě všechny ty bloky přeskákaly. Takže to je věc, na kterou je třeba si dávat pozor u tohohle módu, protože prostě v jedno špatné položení vás taky může hezky zavalit lavinou. To samý pokud máte vlastně pod barákem nějakou kejvku, což nezjistíte dokud nepoložíte první blok, tak do ní můžete taky hezky rychle zahučet, protože samozřejmě se to pod váma propadne. No a já, když koukám tady na ty dvě malé skalky, tak si myslím, že přesně dole u nich by to mohlo být takový dobrý, příhodný, docela fajn. Takže já si to tady trochu upravím, ať tu máme nějakou rovnější plochu. Koukám, že tady máme nějaký další kus nějakého orečka, zatím ho tam nechám, vím kde je. Po potom o, možná ho radši vezmu a vykopu tam za tu díru, nebo ho obkopu, ať na něj nezapomenu, nebo něco udělám. No aktuálně to mám udělané jenom takhle, využil bych tuhle tu vejšku, samozřejmě ten zbytek pak doplním nějakou hlínou nebo něčím, to už je jedno a budeme tady postupně stavět barák. Teď se pustíme na skladování nějakých předmětů. Nebo možná spíš bych začal tím klejem, protože to je zajímavější. Když vlastně odeberu takhle 4, tak si uděláme nějaký vesel, který se musí ještě dovypálit. To samozřejmě je normální, keramika se vždycky musí vypálit, aby stvrdla. Udělám si určitě formičku na krumpáč, protože samozřejmě ten budeme potřebovat úplně ze všeho nejvíc. Ten z pazorku udělat bohužel nemůžeme. A teda spoustu věcí můžeme takhle v klidu stakovat na zem. Já to asi budu stakovat tady do té mezery, takže všechny ty kamínky si tady tohle ty černý vyhážu, si tady nahážu někam ty dřeva, protože vím, že ty se taky dají. Jo, ale musíte držet shift, to jsem zase udělal špatně já. A vlastně, když zmáčne ten shift, tak to udělá takovýhle lock pile, čili vy do toho můžete s shiftem vložit všechny, co máte u sebe, nebo pravým s prázdnou rukou to otevřete a vlastně ono vám to ukáže, co všechno v tom máte a můžete to tam vložit normálně, jak kdyby, jak do česky. Tím bychom teda měli mít trochu víc místa v inventáři, tudíž teď můžeme pokračovat v tom kleji. A když uděláme tohle, tak vám to udělá jenom obyčejný Obyčejnou vlastně jak kdyby formu na ingoty. Když uděláme tohle, tak to udělá velký vesel, což je vlastně jedna z mála věcí, do kterých si můžete ukládat věci. Je to takový storage. A zároveň tady ještě přeskládám teda ty kamínky, ať mi tam nepřekážej. A uvidíme, jestli stihneme ještě si i ukázat, jak se vypalují ty vlastně hliněné věci nebo ty jílové věci. Vzhledem tomu, že teď už mám čtyři, tak vlastně vykopu díru do země a vykopu si jich víc, protože ten large vessel ten vlastně zabere jeden celý ten slot, a kdežto ty menší věci můžete dát po čtyřech. Takže já začnu tady, kde si dám hlavu toho krumpáče, dám si vlastně ty normální formy na ingot a ten small vessel nebo obyčejný vessel, to je jedno, a ten velký si dám tady do tý a do tý třetí si nahážu potom ještě vlastně formičky na další nástroje, který bych si chtěl odlejt, což bude tahle ta forma a potom na exku, čuje na sekeru a teď konc nevím, si uděláme asi nožík nebo lopatu, no, těžko říct, to ještě se rozmyslím za chodu, každopádně začnu asi tou sekerou a vlastně funguje to, že vy to naopak uděláte oproti tomu kameni. Z toho kamene vlastně ty kusy musíte odsekat, a u tohohle z toho musíte ty kusy, který vy chcete, tam musí zůstat, aby právě dovnitř do té díry, kterou vy uděláte, který by měla mít ten tvar, tak aby se tam nalo vlastně ten žavej materiál a vyplnil ji, tudíž vám zbyde ten žavý materiál. Chtěl jsem zkusit, jestli náhodou není možný udělat formu na ty dva nože, což bohužel nejde, takže to udělám jenom takhle na ten jeden. A teď teda bych chtěl ještě tu pilku protože samozřejmě díky tomu budeme moct dělat prkna a nějaký lepší podlahy a stěny a další věci. A uděláme si teda ještě toho prospektora, protože díky tomu bychom měli být schopni zjistit, kde vlastně jsou nějaký orečka v zemi potom na vykopání krumpáčem. No a vzhledem k tomu, že tohle to už máme, tak já si tady odložím klej. Myslím si, že věčkem můžete pokládat na zem, přesně tak. Takže takhle si tady udělám 4 a 4, takže to zabere dva bloky, to není žádný problém. A teď budeme potřebovat hodně té slámy. Aktuálně to je 8 na každou tu díru. Tudíž tady 8, tady mám jenom 6, tak doufám, že mám ještě stak. Jo, mám, dobrý. Já jsem si říkal, že takhle málo jsem ji nenazbíral, takže dalších 8. A posledních 8. Čili teď už stačí tam nadspat jenom dřevo. No, takže tady si vezmeme úplně kompletně všechno, co máme. Tady budeme potřebovat asi vlastně taky skoro všechno, co máme. A doufám, že se to dá kombinovat ještě teda s tím druhým dřevem. To uvidíme. Každopádně, když tak si půjdu ještě něco dotěžit k tomu našemu předchozímu baráčku z minulý noci. Tam jsem vlastně nějaký dřevo nechal, protože ono se těží úplně stejně rychle, jako kdybyste káceli celý strom. Akorát vám to tolik nepoškozuje sekerku. No a teď s tím Firestarterem budeme na to mířit zase s Shiftem a klikat pravým nebo držet pravý a ono se to takhle hezky zapálí. No a teď to musíte nechat, myslím, 8 herních hodin vypít a druhý den nebo vlastně po těch 8 hodinách budete mít teda hotový celý tenhle ten proces, tudíž budete mít vlastně možnost už využívat vypálený tyhle, ty všechny věci, co jsme si právě vykraftili z toho jílu. Takže já jsem si tady došel pro to dřevo, teď už to tady jenom takhle naflákám a zapálím a měl bych být vlastně úplně v pohodě. Aktuálně koukám, jak dlouho už natáčím a myslím si, že pro tohle video by to bylo úplně všechno. Kdybyste z tohohle chtěli vidět třeba nějakou sérii, není problém, rád vám to ukážu. A každopádně tady máte ještě na závěr ten seznam všech těch modů, co jsem si k tomu nainstaloval a ten hlavní mod je tenhle ten. Bez toho vám to vlastně fungovat nebude ale ve výsledku ten jeden mod vám udělá úplně stejnou hru z Minecraftu, jako tu, co byste si museli koupit za 18 euro nebo dolarů, teď nevím. Každopádně myslím si, že to je docela dobrá alternativa. Jsou tady možná trochu jiný mechaniky, ale ten výsledek je úplně stejný. Stíží vám to ten Minecraft a je to víc reálnější. Tak jo, já děkuji, že jste se koukali a těším se na vás u nějakého dalšího videa. Zatím, ahoj.